Čus, já jsem zpátky s novým videem a dneska jsme na otvíračce úplně novýho bikeparku a je to bikepark Mladý Buky, takže jsem docela zvědavý, jak to tady bude vypadat, je tady spousta lidí, protože v rámci otvíračky se tady dneska jezdí úplně zadarmo, takže si myslím, že tady bude narváno a jsem docela zvědavý na to, jak to tady bude vypadat, budeme to pojezdit, je tady spousta kamarádů, těším se na to. Jsi tu hadičku? Tak. No. Jo, dobrý. Takže já už jsem nahoře. V místním bikeparku se jezdí touhle s tou klasickou pomou, která má takový systém s kaničkou, který se vlastně zahákne za představec. Funguje to docela dobře. Musím říct, že nějaký první jízdy jsem s tím měl malinko problém, ale když se na to člověk zvykne, tak je to úplně v pohodě. Jede to docela rychle. Takže co se týče tohohle, tak to tady funguje dobře. A jinak teďka půjdeme teda projet nějaký traily. Jsou tady v podstatě v tuhle chvíli dva traily. Jeden modrej, který si dáme jako první. Je to takový family trail, ale měly by tam být i nějaký skočky, i nějaký snad možnosti nějakých transferů nebo nějakých vedlejších skoků. Takže to si dáme jako první. A později potom asi největší atrakce tady na druhé straně červený trail s nějakýma černýma částma. A tam by mělo být docela dost skoků. A jak jsem říkal, to je asi to, co nás tady, nebo mě, zajímá úplně nejvíc. Takže teďka začneme tím modrým na rozjetí a později půjdeme na ten červený. Tak, jedem. Tak, jedeme. Teďka na začátek si projet ten modrý trail, který začíná takhle teda docela dost po rovině. Tady rozhodně teda mám docela velký kolo na tohleto, už nějaký endurko by bylo trošku lepší, ale později se to trošku víc rozjede. Jinak vepředu tenhle sen vláček vede Štěpán Jasenovský, za ním Kuba Melichar, klasická parta. Na otvíračku jsem dorazil spoustu lidí. Dobře jsi to vynechal. Tady už začne nějaká část, je trošku se skokama. A tady už to konečně pojede trochu rychlejš. Malý lavice. Tady by se určitě dalo zagepovat i. Dáváme pauzu. Čau, vidíš, jsme mladé bukaké dáváme. Ty kráso, tady se dal nějaký trojáček. Možná, jestli sem pak ještě vrátíme to poskákat. Zem. Až jsou dodělané nějaký transfery, a to ten se mohl dát, nevadí. Takovýhle step up, step down, docela dobrý. Na té rovince předtím tam byly nějaké možnosti, to je docela pěkný vidět. Takže
tohle byl modrák. A půjdeme se podívat na něco dalšího. Takže modrý trail máme za sebou, projeli jsme to s klukama. Bylo to přesně, jak jsem čekal, takový trail, který je laděný spíš pro ty rodiny, víc začátečníky, ale jsou tam i nějaké možnosti nějakých transferů, i určitě nějaký dublovačky, triplovačky a tak dále, takže určitě se tam dá vyblbnout, není to špatný, je to docela dlouhý. Rozhodně kolo, který jsem dneska zvolil, freeriderák velký, Scrub od Rose Bikes, je možná trošku přehnaný kolo, myslím si, že nějaký menší endurko by na tenhle ten trail bylo určitě trošku lepší nebo vhodnější. No a teďka půjdeme teda na ten slibovaný červený trail, nejdřív to projedeme a pak se podíváme vlastně, jaký jsou tam nějaký možnosti, protože jsou tam docela zajímavé věci, takže pojďme se podívat teďka tam. Jo, jo. Tak a teď jdeme teda na tu asi hlavní atrakci tady, což je tenhle ten červený trail s nějakýma černýma úsekama. Tady na začátku trošku po rovince a teďka část se skokama a nějaký gapíky. Pak zkusíme když tak i tu jednodušší, menší variantu. Co hezká tady ta červená hlína samozřejmě. Jo. Yes. Tak a pokračujeme dál. Bude manuál? Yes. Asi jste poznali, že jedu za Teo Kováčem samozřejmě, který možná zvolil lepší bike, co se týče velikosti. Tak, teďka jeden z mála takových lesních úseků. Yeah. Ten shark fin hodně dobrý. Co step up? Trošku málo. Let's go. X Games zima. Jdem. Co, vyjde nám to? Nevyjde! Tehovi nevyšlo? Ne jo, takže můžeme dojet tady ten spodek. OK, a jsme dole. Teo říkal, že to tady trošku potrikuje na těch skocích, takže vidíme, co tam má připraví. No. Várec. Yes! Dobře ty! Jako tenhle tady je normálně to a pak můžeš ještě zase zpátky doleva, že jo? A tady ten jde určitě taky, že jo? Tady to je i vidět, že to někdo jezdil. Na té lajně skoku, která je vlastně na začátku té červený, kterou jsme teďka jeli, kde tam Teo na konci flipoval, tak jsou tam nějaký možnosti vlastně transferu, je toho tam určitě víc, takže zkusíme to teďka z jedničky. I don't know.
Tak. Tam. A ty, nevím. To máš takový složitější, no, ale tak ty se s tím poradíš. Zkusíme ještě na těch skocích tady nahoře ještě jednu variantu těch transferů. Myslím si, že ten konec se dá naskákat vlastně ještě doleva doprava. Takže vlastně kromě toho prvního skoku by to byly všechno transfery. Tak zkusíme, jak to vyjde rychlostí, protože to si myslím, že tam bude asi to nejsložitější. Přede mnou jede Kuba Melichar. Pojede trošku jinou variantu než já. Uvidíme. Tak, první rovně a pak už všechno transfery snad. Tady Tráňo, teďka levej. Yes. Oh. Dobré. Dal jsi to? Asi nejzajímavější část celého tohle bike parku, nebo taková sekce, je vlastně tahle úrampa. Dřív tady byla rampa v zimě, snowboardová samozřejmě, a kluci, když to tady stavili, tak to vlastně přebagrovali na 4 takovýhle kvótry. Tam tady někdo jede. Pěkně. Což je něco, co jsem vlastně v bike parku asi ještě nikdy neviděl, takže docela zajímavá věc. Není to úplně jednoduchý, to najezdí dobře. Ale jak říkám, určitě palec nahoru za tu originalitu a za to, že do toho šli, protože něco takového se jenom tak nevidí. Tak jo, zkusíme aspoň nějaký jednoduchý triky tady dát. Tobogánek. Xo. Báro. A takový lehký floučko na závěr. Tak jo, to už bude z dnešního videa úplně všechno. Docela jsme to tady dost pojezdili na otvíračce bikeparku Mladé Buky. Úplně nová lokalita na bikeový mapě, takže docela zajímavý. Myslím, že ten modrý trail je docela fajn, že na tom si pojezdí jak rodiny s dětma a nějaký začátečníci, takže myslím si, že tohle to projede skoro každý. A navíc tam dají najít nějaké možnosti, nějaký transfery, nějaký přeskoky, takže to je docela fajn. Na tom červeném samozřejmě jste viděli už docela dost skoků, dá se tam polítat, potrikovat, takže jsem zvědavý, jaký vlastně bude v dlouhodobém horizontu vlastně osud tohle z toho bikeparku. Mají tady docela velký město poblíž, Trutnov, takže myslím si, že potenciál to má. Takže držím palce, já jsem si to tady užil. Pro dnešní video už je to úplně všechno, doufám, že vás to bavilo, mějte se pěkně a čus!